Wow! No, nazdarek lidi, já se sám hledu a dnes je tady se mnou Varian. Hello everybody. No nic, já, hele, já už musím jít připravit, jo, takže čau a přijde hezký den. Tak já zavím. Wow. Tak jdi rychle, už je tu típek. Típek? No a dneska tady máme lidi šichtu ze nový hry. Jo, brzda. Takže já doufám, že se vám hra bude nová líbit a doufám, že se vás tady to nejvíc připojí. Mhm, a to je všechno. Děkujeme za pochopení a vypínáme video, tohle je zlá reklama. Já ti dám. No já jdu otevřít dveře. Tak, počkej. Teď. To docela neotevřel, ne? Ty ne, no to ten typ jako otevřel. To ale, ne, to ale načasoval. Ne, já jsem to otevřel. Aha. Voda. Lidi, to v té hře není, jo? Lidi, to nikdo si spletl tlačítko. Hele, lidi, poslouchejte mě, to v té hře není, to tady Marian dělá zvukové efekty. Ano, ano. Jako třeba, dobrý den, tady policie. No já jdu teda, já jdu zavřít dveře. Co to je za reklamu? Takže od těch, když někdo zavře dveře, ale už jsem reálně postupně proč má tady ten týpeček merch Matýsek se pokakal. To je pozdě. Já vím, ale tady vzadu to má, počkat. Matýsek se pokakal. To mám taky, to tričko. Kámo, to musí být cenzurovaný. Kámo, tady to vzadu je jako první třída. No, to je pro vozíčka, že kdyby byly na drogách. Kdyby byly na drogách, víš co? No, to je vyjdem teda zase dveře. Dobře, tak... No! Dobrý den, pan Survivorovci. Dobrý den. Já vám tady dávám papíry dnes. Tak jo, děkuju. Tak jo, kdyby něco zavolejte. Kód 733273. Dobrá, tady máte, na skvělou. Děkuji, naschledanou, hezký den, pane. Jo, jinak pane. Ano. Podvozky v pořádku, vlak připraven na odjezd. Dobrá. Jo, OK. Tak. No! Vítejte na šichtě. Kdyže jsem to dal ten odjezd ve 15:10 jsem ho dal. Čau samé. Nazdar. Tak já jdu zase otevřít teda dveře všechny. Co děláš, Timo? Ještě ty na konci, jo, tak počkej. Co je tady ten mogus? Toho znám. Mangus, magas, ten... Hej, Jarda! Já vím, kde je ten mogus! No, tak kdo? Pana. To je ten Adam. Ty jsi zabanoval? To je ten retardovaný Adam. Nazdárek, párek, je tady pan Jara. Já vím, no. Čau. Hej, kde je ten, kde je ta Jiřina Bohdalová? Kde je ta Jiřina? To je jedno, že tu není. Do vlaku. Šup, do vlaku.
Já mám to všichni do toho dělu jako pro ty voři. Ne. Jiří malý. Cože? Dobrá, už to vypni. Jo, já vím, že to je potravný. Ale tak já jdu zavřít teda zadní dveře. Tak počkej, jdu to rychle nastavit, vydrž. Tak je můžeš. Ježiš, kámo! Ty posaný reklamy, to je hrozný. Počkej, tady ještě ne, tady ještě ne. Hej, jo, ty natáčíš asi, že jo, dobrý. Yeah. Hej, kámo, mám streamovat, nešich ty. Ty vole, raději ne, to dopadne. Ok. Are you ready for odjezd? Yes, sir. Tak já, hele, tak já jako tady vevnitř zavřu ty dveře, jo, jakože je tady vevnitř tlačítko. Ok. Díky. Počkej. Tak, zmáčknu jsem tlačítko. Ale ještě stůj, jo? Mm-hmm. Já jdu tady někomu sednout a jdu jízdenku zkontrolovat. No, může. Ale nikdo se tady napojil, nebo počkej, ty máš zavřený? Já jsem to zavřel. Počkej, ještě stůj. Ty vole, tady nejde sednout, tak si sednu teda takhle. Tak si sednu teda sem. Počkej, jo. Můžeš. Jo, díky. Ne, dobře. Dobrý den. Zase, aha, tak já to vezmu 26. Jaká je příští stanice? Malý Bílý potok zastávka a máš tady 60. Já vím. Příští stanice, Bílý potok, zastávka. Konečná zastávka. Pět korun, poprosím tady. Děkuju. Ježiši, to je retard. Co? Nikdo mi... Ne, ale člověk tam přeběhl přes kole na přejezdu, když jsem houkal. Dobrý den, pan Jardas. Jardas. Ty vole, to nejdám se normálně. Následuje stanice Bílý potok, zastávka, konečná zastávka. Brzdi. Bílý
potok. Zastávka. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak počkej, já otevřu teda dveře. Já otevřu teda dveře. Na druhé straně. Jako na konci. Takhle. Dobře. Nebo tak si udělej foto jenom ty, 28 nových zpráv. Teď se tady všichni řveme, ty vole. Počkat. Hele, 15, no budeme už muset jít hned na zpátek. Ne, počkej, to je zase malej ten, malá hlasitost, 70, fuck. Tady. Osobní vlak číslo 46, 24 linky S3 ve směru Brno-Hlavní nádraží a Tišno. Pravidelný odjezd 15 hodin na 15 minut bude přistaven ke třetí hlasu. Jedeme. Jo, tak to už, počkej. Tak počkej, já zavřu tady ty dveře a já jdu na druhou sám. Počkej, ještě ne. Tak si rychle klikni na tlačítko. Kliknu. OK, are you ready? Jo. Počkej. Já si sednu. Můžem frčet. Pardon. Víš, proč musíme jít rychle takhle na zpátek? No. Protože odjezd ze tamtý stanice máme 15:20. Jenom 60, jo? Jo, v pohodě. Já zavřu tady ty dveře. No tak asi ne. Cože? Čekal si nějaký dveře. No jako tady zavřít, víš, tady aby bylo menší soukromí a tak najde to počas jízdy. Jaká je příští stanice? Bílý potok. Jo. Pískaček! Příští stanice, Bílý potok. Konečná zastávka. Následuje stanice Bílý potok. Následuje zastávka Bílý potok. Konečná. Hele, na výhybkách 30, jo. Samozřejmě, já nejsem blbá, já si to pamatuju. Bílý potok. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.
máme 3 minutky do odjezdu. Je, no. No, děkuju. 15:20, máme odjezd zase. Na konečnou. Kdo glitchuje ty dveře? Cože? Nic, dobrý. Zase. To se to dělá někdo s těma dveřma. Jaro. Ban. To byl tady ten. Ale Jara sedí ve vlaku a neměl by. To je jedno, stejně už za chvilku jedem. Jak vystoupil, ne? Vystupte z toho vlaku, my musíme tady dát dezinfekci proti koronaviru. Jste fakt debil. Hele, 15:20 máme odjezd. Jo, už sem dávaj dezinfekce. No, tak máme jako už minutku. Už napoju varlátku, no tak to je konec. Ne, no, potřebuji, že už nemůže napojit varlátku, tak. Připravím k odjezdu. Tak počkej, stůj, já si ještě sednu. Máš. No jeď. Nikdo nenastoupil. Naschledanou. Tak mu ji nenastoupili, kámo, tak je jejich problém, ne? Já no. Jedem, sami. Kámo, uděláme tady party. Kámo, 15:20 byl Orias, takže jako já vážně nechápu. Tak jeď. Tak víš co? Jeď. Tak já pojedu za tě. Jo, já jedu teda 60. Jsme byli tam rychle. No jejich vina. Já napíšu, že 15:20 byl odjezd, jako. Tak když už jsme tady sami, sakra. Žádný reklamy. Ale žádný sasky. Sorry za ty reklamy. Hokej. Jo, já hokám. Tak co, pane, užíváte si party? Ano. Už ale brzdě, jo? Jo. A teď poslouchej. A teď to bude. Brzdí. Brzdím. No dobrý. Party skončilo. Ty dveře teďka nemají zapnutou signál. Já v pořádku, já jdu dovnitř a chvilku. Já jsem to vypnul, protože teďka tady jsou cestující, tak jsem to vypnul. Tady ta nádražní budova se teda vážně povedla. Ale kámo, teďka jenom na té stanici, kde oni jsou. Vlak bude asi 100 minut opoždění.
Na 15-20 bylo věc, jako měli tady na tabuli, dokonce se na tu tabuli podívali, tak nechápu. Doufám, že nic nedělali s vyhýbkama. Jestli jo. Počkej, já se podívám na Jaru, lebo ten je tam nejbliž. Dobrý, hele, vyhýbky jsou v pohodě. Ale počkáš tady na stanici, já jedu za ním, za něma. OK. Co jdeš? Že jedu za nima. No, jako jdeš za ně, jako jdeš jich vezmout sem? Jo. Tak já jedu už s tebou, to už. Mezitím si zase pustíme tu party. OK. OK, are you ready? Jo. Zjistil jsem jinak, že se to vypravuje takhle, že... Jo. Počkej, já jdu do soukromého oddílu, ještě stůj. Já jdu do soukromého. Počkej, zavřu si dveře. Tak jdi do dámského oddílu. Zavřu si dveře, aby se měl klid a můžem. Jenom jsem dneska vzal a už jsem věděl, že dnešek nebude. Jsem jen předěl a tak to zvedám. No, už jsme tady. Dáme party, Michále. Počkej, tady zpívalo děcko, dáme party. Počkej, brzy. Já už brzy. Neboj, já jsem opatrný. Je 60, tady ukazuje do výhybku. Tak jo. Tak ne. Já radši pojedu pomalu, protože já nevím. No, ale to tě zasekne, jo, potom. Já vím. 30 jedu. A jedný pokovi jsem houknul, i když to neslyšel. No. Ale počkej, to už měla být poslední jízda. No, dáme si ještě jednu a končíme ji tam. Tady můžu pustit hlášení? Pánové, pan stravedavci. Ano. Teď se vystřídáme. OK, tak já se tak dá tam něco výpravky. Yep, je to tam. Pozor. Tak no, já mám jít... Hele, já ti řeknu ten pravej kód, jo? Mm-hmm. Tam to byl falošnej. Ale když si to použijete, tak víte co? Ban, to je ban. Hele, takže 7-2. 7-2-4-9. Jo, díky. Vezmi si hlavně popku a tu píšťalku. Jo. Dobrý den, pane strojvedoucí. Dobrý den.
Takže tady máte papíry, vaše, váš kód a vaše jméno a příjmení, prosím. Takže jmenuji se Samuel Z. Ano. Můj kód je 662. Aha. Takže je tady. Tak, tady máte papírek. Prosím vás, pak mi zkontrolujete ještě podvozky, nebo jestli už to máte zkontrolovaný. Jo, jo, kolega to řídil předtím, mi podal informace o vlaku, takže... No, jenže každá minuta se může změnit, víte? No, však, no, no, kolega mi podal ty informace, tak mu budu snad věřit. Dobře. Naschle. Naschle, no, přeji hezký den a přeji příjemnou jízdu. Kdy? 15.30. Já už dám jakože time. Já už dám jakože noc. Počkej, tady by to mělo nějak hit. Nebo dej mi F3, jak se já to udělám. Jako aby to svítilo, aby to vypadalo dobře. Prosím. A, nechme to, ono to ale pak už nepůjde řídit. Půjde. Já tam jenom dám světilko a máš to. Já jsem to zkoušel, nešlo to. Tak já to zkusím. No, nech to tak a připrav se na výpravení. Jo. Zadní dveř zavři. To je přesně 15.30 na to výši. Můžeš? Ne, počkej, sorry. Teď jsem se to úplně popila. To ještě jednou, jo, tohle se nepočítalo. Zavře dveře. Já je zavřu. No dobře, jak jsi je zavřel. Tak. Mám prodávat jízdenky? Ne, já už jsem jim prodal předtím, když jsi ty řídil. Já si už dávám sakra do friendu lidi. Já taky ne. Tak až za tou 60 se správně zrychle i v reálu, jo, když tak. Jakože, a proč vlastně nepřijímáš ty friendu requesty, mě to jenom zajímá. Každý youtuber si nepřijme, ale opak bych si každý na mě napojil a otravoval mě. Chodili by za mnou, chápeš? Jo, chápu. Já nemám moc kamarádu, takže jo, tak. No, jedu přesně 60. No, taky jsem, jo. Tak, duhoukat. Zdravím do videa. Já tady houkám. Jo, už přesně, já se budu někoho slyšet. Chci říct, že pozdravuju Marek Farba. Dobrý. Že tak bych udělal naše. Ty slyšíš, jak houkám? Tak. No, já jsem tady zahoukal 3x nebo 4x, já ani počítat neumím. Kde končí jízda? Prdele. Tady už. Ne, bude končit v kavárně. V kavárně jsem ta klauze, jo? Jej, bože můj. Ale chápu, že ten CZ má tu sun. Má na triku blesky, asi má rád blesky přímo do toho rozkroku, když to tahá, ale... To nebudu já komentovat, ale jo. Já jestli vyfotím samou. Jak řídí. No tak já si udělám, já ti to pošlu a skáš. Pak.
tak to bude dobrá fotka. Ty vole, když zastavím, tak si ji udělej. Ne, tak on to je dobré. Já doufám, že mi to taky nevyhodí, že jestli jo, tak je to hajzlo. Kámo, kdyby mi to vyhodilo, tak prosím tě, mi dej vědět. Protože Roblox je svině a vyhodí mě vždycky. Víš? Takže, kámo, máš to poslaný na Skype, je to fakt dobrá fotka. Ukaž to lidem, je to fakt nádherný. Ježiši, já jsem na střeše, jak se to stalo. No. Já se ještě udělám pár fotek. Já víš. Počkej, podívej se na Skype, co jsem to vyfotil. Ukaž to lidem. Marek Farba! Jinak, tenhle týpek napsal. Jaký? Že já jsem prvý youtuber. Tenhle týpek mě začal sledovat a on viděl jako na YouTube úplně první video ode mě. První video ode mě viděl, ty vole. Jako na YouTube, že on si asi vytvořil účet na YouTube a hned jako první video, co na celém YouTube viděl, je ode mě, ty vole. Proč jsem tam šel? To zabijí. Já tě portnu, vydrž. Proč jako retard jsem tam šel? Cenzora. Brink. Plus. Kámo, podívej, co tu děláš. Dobrý. Zdravím, pane kolego. Čus, divem. Ne, ty zůstám. Zůstám tu sedět. Já si to jako vyfoutím. Zůstám sem. Nice. Vlak jede do depa, takže lidi tady zůstávají, ty si Marina můžeš užít poslední jízdu. Mm-hmm. Zaokám tady. Na shledanou. Češi vydělávají to všechno. Takže je konec. Takže pokud se vám dnešní retardace líbila, dejte like. No, takže lidi, pokud se vám tady šichta líbila, tak zanechte like. Dnes byl tady se mnou pan Mažan. Pan Marihuana. Říkej mi Marihuana nebo Marťánku, jo? Já ti budu říkat drogovitý. Ne, marihuana. Konec, šikty, jež ona save chat. Konec, šikty. Tak jo, doufám, že se vám tady ta šikta líbila, děkuju, že jste tu byli. Dnes byl tady se mnou teda... Dneska byl tady se mnou co? Marian. Marihuana! No a u dalšího dá čus! Čus, marihuanci!